čtyřúhelníky, cvičení jedna, přečteme si zadání rozhodněte, která tvrzení jsou správná. A označte je křížkem. Co vidím? Vidím čtyřúhelník, vidím přímo obdelník A, B, C, D a mám rozhodovat zda sousední strany jsou, aha, tyto dvojice stran. Tak jdeme na to. Strana CD, tato, a strana AB tato. Ale pokud já mám rozhodnout, zda jsou sousední, sousedí se za něco drží, mají něco společného a tyto dvě strany nemají žádný společný vrchol, takže tyto nejsou sousední. Pod tím strana DA, tato, a strana AB, a pozor, Tady ano, tento vrchol, vrchol A je pro ně společný, takže to je soused. Ano, je to, jsou to sousední strany. Strana AB, strana BC, ty mají společný vrchol B, takže tady bych také vybral, že jsou sousední strany. BC se stranou CD, ty mají společný vrchol C. Výborně. Tady, když si to trochu prohlížím. Společný vrchol A, společný vrchol B, společný vrchol C. Vidíte, to je jenom taková malá nápověda. Jdeme dál. Tady ne sousední, ale protější strany, čili to, co tam bylo na začátku, nesmí mít nic společného. Takže EF, HG, strany výborně. Ty, ano. Jsou naproti sobě, nic nemají společného. EF, strana s FG a pozor, ty by se tady drželi v bodě F, ve vrcholu F. Takže ty, ty nebudu, ne, ne. FG, strana, to je tato. A HE, ano, ty nemají nic společného. Také to zeleně zasvítilo a ještě pro jistotu FG a GH ty se drží tady, mají společný vrchol G. Tak, sousední strany, jú, pozor, takže tady je ten čtyřúhelník pojmenovaný ty jeho strany pomocí malých písmen. Takže já si to ještě pro jistotu tady doplním, jak se jmenují a jdeme na to. Sousední strany, tak, sousední strana a, B, čili A, sousedí s B, protože mají společný vrchol B. Takže tady označíme, že to je pravda. Mhm. Strana A se stranou C nejsou sousední, to jsou protější. Strana D se stranou A, tak ty se drží tady v bodě A, ty jsou sousední. A ještě D, strana s B a ty nejsou. Tak, No a máme to hotové. A já si myslím, že jsme se zdokonalili v tom, že poznáme daleko lépe sousední a protější strany čtyřúhelníků.